pomoć a pán číslo 47 Radek Bála, Julia Petrová, TK Marendy. Máme tedy 6 finalistů, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Odborná porota, zdá se, mají všichni problémy, takové ještě asi. Ano, všichni. Takže můžeme samba. Thank you.
na podoba USA, hodnotenie za pana Smrumba. To nie jest mnie zliczeni na tento przedposledný tanec Pastorová. Mohou tímto tancem rozhodnout a zamítat ještě konečný pořadí, takže prosím.